Utíkej! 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 No, nezdechlo, dobré. Počkej, já si to asi odnesu sám. Co to je? What the fuck, je tu přesně 500, vysral bych se na to. 546, jdeme. Zoubky. Někdo mě je zle, kámo. Co to je prostě, vole? Ty to zvládáš mi odcet. Co jsem donesl? Čum. Jo. Čisté zazován, zvuky zvládat. Doufám, že nikdy v životě nenajdem. To je dokonalý, kámo. Tak s mýmama, kámo, to je boží, vole. Tak se může pořádně zdonit. Mám papírky, trávu. No, zdá. Hej, Bráško Mango? Jsi to ty? Jo, dobré. Jsem slyšel zase jenom, že jsem nejlepší, vole, a nic. Já jsem byl totiž nejlepší. Jo. Já tě moc nevěřím, za mnou, kámo, jde skurvená krabička, kámo, na nohách. Jo, tu znám. Ta není nebezpečná, dokud nemrskne na tebe čertíka. Co to kurva je? Co to bylo? Kurva bylo. No asi. Krabička, no. Krabička byla docela, kámo, vyrostla, ne? Byla ta krabička, no, ale ona když dlouho tam nepůjdem, tak ona se zase jakoby zpátky dá do chillu. Nebo když jsi daleko od ní, tak ona se přestane jakoby nahrávat. To v hlavě všechno. GG je to obr. To je Eclipse, ne, vole? Od kdy může chodit po schodech ten hajk? Easy, zmrdí, já jsem nejlepší. Hajzlové. Co jsme chtěli? Ne! Tady je tureta vpravo hned, jo? Tam taky, ne? Happy New. Ona je tady vepředu, vole. Ona je tady hned. Ne! Zdrej! Ty pičo. Jenom si žijeme Happy New Year. Jsem šel panenku, kámo. Happy New Year. Ty pičo, to je tak vtipné, že? No kámo, tak teď vole, jak to mám na tom záběru, kámo. Geniální prostě, geniální. Cinema prostě. To by se strašně hodila ta baterka. Je strašně, no. Oh shit.
Co to je zas, kámo, za skem tady? Ne, zdrhám, ne. Oši, ne. Ne! Pomoc, borci, kde jste? Niko. Do píče. Happy New Year. Happy New Year. Ty pičo. Kámo, ty jsi šel úplně opačně, kámo, Ty jsi byl kousek od endu, kámo. Já jsem do piče. reálně, kámo, dveře od východu. Já spíš nechápu, jak to, že se kurva zdechli, vole. A nástup, dveře se zavírají. Úplně stejně, kámo, jako ty. Úplně stejně. Co to bylo, pičo, tam bylo 20 000 všeho. Jo, vidíš tady ty kroky? Tak podle těch... No tak to jsou naše, tak to je v hajzlu, kámo, tak to jsem ztracený. Dobře, Penny, dobře. Víš tady ty kroky? Tady by měli svítit světla, kámo. Počkej, podívej. Penny, kámo, pojď se kouknout tady na tu stopu. Ne. Já si myslím, že bys ji měl následovat. Ej, ale někde svítit. Ten stun grenade mi prosím dejte, prosím. Pošťák Pet. Jo, tady je. Tady je main entrance, čum. Kde? Tak to je dík, prostě. Vší, vole. Ne, to si děláš prdel! To není možné, kámo. Niko, vole, máme auru nějakou asi. Máme, kámo, za posledních, vole. Kolik že to her, kámo, jsme dali, vole, bez toho, aniž by nám padla ta mapa? Utíkej! Banán. Utíkej, kámo! Oh shit! Utíkej! Zdrej! Kde je vchod, kurva? Ale ne, počkej. Kde je? Počkej, on je v chillu. Není. On je v chillu, když je To není, kámo. Když jsi sám. Není, Když jsi sám, kámo. tak tě uvoda. Čum. Co to je, kámo? On je v chillu, Už jste kámo. pryč, kámo. On je v chillu, dokud mě nenechci sám. Ty to právě. Já bych šel do hajzlu. Já bych taky šel Já jako... jdu nahoru. On jde sám! Jste tady! Kámo, to není, vole, hajzl. Kámo. No a teď jsme v hajzlu. Já si to pamatuju, pojďte za mnou. Ticho. GG, guys. To je, vole, tady nechápu, tady tu mapku. Mám mate. Vím. Ne, já jsem hned tady u lodi, já jsem byl hned tady u lodi. Hned tady u lodi, mám tam věci. Jakoby jo, ale my tady nejsme sami, jakoby. Tak leď. Mrtvolu? Jsme mohli ještě Nika portnout. Já jsem ho portil, on je někde, vole, v žaludku, kámo, už rozložený. Aha, GG, kámo.
Pojď za mojím hlasem, za mojím hlasem, za mojím hlasem. Můj hlas, pojď za mojím hlasem. Jde za tebou tlusťoch. Ty skurvenče! Pomoc, kde jste, kurva, kde jste kdo? Kde jste kdo? Kde jste kdo? Pomoc.